Už je kámo lepší, zlepšuje se to. Sice jsem se dneska zase nevyspal, málem jsem se udusil, ale dobrý. To věřím, no. To jsem jednou taky kdysi měl, tak jsem spal v sedě v podstatě. Já už jsem Protože spal taky v sedě. jak jsem zalehl, tak se mě zavřely dýchací No. cesty a nešlo to. Já jsem, ráno jsem začal kašlat, říkám, če je to kašlat, no a začal jsem ze sebe dostávat takový svinstvo, říkám, No, ale kašlal si pěkně, a i dopoledne, jak jsi tam mluvil, jak jsi popisoval ty stroje, tak jsem No. tě popisoval, no, kolikrát jsi tam dobře zahrčel No. teda. Jo. Farenek je plnej. Franek už dostane za chvilku. Musí jeden. Co hraje, kluci? Takže tak, jo. 19. Jak to? 19 hrajou. Čau, Kdo to? Kyokurku. No, Ahoj. protože Jak to? kluku, Hopikovi to spadlo, George se odpojil a už to nešlo zpátky, no. Oni spadli Už padlo to servery, všem, to padly jim servery zase. Nezvládají jim to nějak klukům Ale spadlo to zajímavým. Verygamesu jako servery, ne, a asi nejenom Verygamesu, i jiným, No to spadlo jako game serverům. Giant. Celý, No, celý, celý, no. ale oni se nepřipojují na Giants, přece ne. Ne, ale Giant si poskytuje ty servery ze hry, že? Ty máš u někoho jakoby To server, patří ale... tam Verygamesu, ne? Ty servery. A Vergames patří pod Giants. Takhle. Ty jdeš jakoby k Vergames, si pronajmeš server, Kde ale ty jsem ti Giants to má říkal, no? pronajme to jakoby u Vergames, aby tu hru mohl spustit. Pane, kde jsi zase? Potřebují Na polu. nějaký server, kde to Víc. rozjedou. Jo. Jo, a Verygames je poskytuje a Giants je vlastně, Verygames je zprostředkovatel, Spojím takhle. No, má nějaký červený. Dobře, ale mně je v tuhle chvíli celkem jedno, jestli Giants. Já mám Jo. pronajatý server od Všechno. Verygamesu, No a ne, takže napadá. jo, Asi no. dobrý, Máme dlouho. oni to tam popsali tak, já nevím, jestli se to četli nebo ne, ale popsali to tak, jakože je chyba v té hře tak velká, že to zhazuje servery. Aspoň tak jsem to I to pochopil je já. možnost. I to je možnost. No, Že že ta vlastně hra má měli prostě kompenzovat takovou chybu. Oni ti ty nic dny. nedají. Přečti Nedají ti si to nic. všeobecné podmínky, když Tam je si v případu, instaluješ no. hru a to je zbytečný. A i na serveru si přečti, že tam je to, že v případu Farenek. výpadku neberou No. zodpovědnost, nebo takhle tam, já jsem nějak četl, už nevím, co tam psali. Ano, Vím, ano, že ano, ano. nemáš nárok na, takhle, v případě Na kompenzaci. dlouhodobého výpadku, tam píšou, že máš na kompenzaci, ale v případě jednodenního a dvoudenního výpadku na to Oni neberou tu, zřetel. tak, oni mají tak to ošetřený, že prostě z nich nic nedostaneš. Říkal, že v případě, kdyby jim třeba nešel 14 dní nebo týden server, tak jo, týden ti prostě nastaví do toho, ale pokud tady jde jeden den nevypadne, tak oni prostě na to neberou nějak zřetel. Tak jde o prd, jako že jo, ale jenom jako tak, aby nemysleli na to, že ty lidi prostě za to zaplatili. No tak ano, tak jak si zaplatili za hru, že už chcou hrát, že? No. No, a ta hra je tak špatně udělaná, že to prostě No, nefunguje. no, no. Ale úplně v klidu, já stejně mám nastavený. Já mám úplně stejně nastavený internet, jo. Jsem zavolal v pátek večer, že mi vypad internet nefunguje. A mi řeknou, technik přijede až v pondělí. Já jsem vám poslal do pokeců dřevo, jsem dělal ve 22. A podívejte se, jak je krásný, no collision. Už Je no to collision, spravili. jo? No, podívejte se. Počkej, jako to je Myslíš ironie, to nebo... dřevo? Jo, Georgi, Myslíš kolik to ty dřevo? chybíš? Jo, tak to je masakr to dřevo, to nepochopíte. Georgi, No. kolik ti chybí? No, ještě trošku, ale vydrž, já se chci Má chodit do 96%, máš tam pojistky. inspektora. Do A pokeců jsem OP. dělal, jo. Já tam Čau. nic nevidím. Fotka by tam měla být nahrána. Farinku, mrkni se pak na No, Discord, až budeš mít vteřinku cože? jenom. Co, Discord? No, až budeš mít vteřinku. Ty Nemám, ale podívám se. vole. No tak to Nebudeš, že? nechceš, to si děláš prdel, Jestli ne? můžu No tyhle ne. nebo jiným, řekni. Taky jsem na to koukal. Počkej, počkej, kam jsi mi to dal? Ke mně jsi to Na dal? zprávu. Jo, kat 6, jo. Ty Můžu jsou tady. nejrychlejší, to jsou nejrychlejší. Můžu tyhle Farené, teda, jo? dofoukni. Jo. Tak já je zrovna objednám a bude. Počkej, Farené, Ale, fakt, stůj, stůj! jo, dobrý, ale promiň. To kam Mohlo by zase to být, koukáš? oni jsou nestíněný, ale. Nemáš tam Sluchátka. poblíž někde nějaký elektromotor nebo. Mám asi, takže jo. Co řešíte, sluchátka? Ne, síťový kabel.
Jo, Ne, síťový tak kabel, jiný. aha. Kus, jestli najdeš stíněnej. Stíněný síťový kabel. No, stíněnej. Jako kat 6 stíněnej. A kat 7. Musel bych si to přečíst. No. Co na to říkáte, na no collision dřevo? To je strašný. Ale no, tak třeba už to asi nelaguje, ne? Když se to o sebe netře. Je, no, nelaguje, ale na vlečku jde napravo 8 kusů na prež. Ale to je nějaký. A teď mi řekni, opravdu si myslíte, že to někdo vyzkoušel, jestli to... Ne, nevyzkoušel, tohle to neskoušel nikdo. To je zbytečný asi. Tak jak já jsem včera přestavoval ty stroje a zkoušel jsem s tím rotem, myslím, že to je ten modrej, zkoušet uřezat strom a nešlo mi to. On pořád A to nefunguje, jo. A 6 stíněnou tam nemají. Jo, tady. Ne, ne, Georgi, ani ve 22 nefunguje, jo, ani v 19 nefunguje. Tak tady. Takže oni akorát všechno převedli, narvali tam chyby a tak asi tak nějak. Tak ještě jednou. To je zvláštní, no, jako, že prostě si tohle to dovolí taková společnost. To jsi mě poslal, to už jsem viděl. Tam je a stíněný kabel tam je. Já doufám, že mě kde? V tom síťový kabel propojovací 25 metrů malé konektory, obou stranná koncovka a stíněný kabel. UTP rovné zakončení. Já jsem... Vidím v popisku teda něco jiného. Tak já si to rozkliknu. Nahoře, jak tam je napravo. Jsi 22, že? Jo. Ono totiž koukal jsem jenom na Discordu, na ten, víš? Jo, takhle. Jo, jasně. A tam se to nezměnil, ten jo, text. Jo, takhle. Aha. 25 metrů jenom za 148 korun. No, to je levný. To je dobrý. Alza, no, plus doprava bude, že jo. To je jedno, to neřeší. A je plnej. Tam blbě vidím, ale dá se mi tam jenom málo to drát. To bude tahat kudma. Se zbyt, někde to provrtám a bude volat. Nevím, ještě. Když chceš jako... A ty máš co? Koberec, podlahovku nebo co máš? Mám podlahovou většinou. A, ale jako smysl, jako líno nebo? Ne, ne. Jo, kup to. Ten vypadá dobře. A i ty patice jsou dobrý. Já mám lišty. Že klasickou plovoučku máš, jo? No jasně, já mám parkety. A tak tam máš lišty, ne? A mám jinak lišty, ne? No tak tam provrtáš akorát přes stěny lišty, nebo to protáneš pod lištama. Jsem mu to říkal taky, udělá si větší dírky akorát, no. Víš co, já to mám díru. Ale to se tam vleze krásně, lidi. A já něco jsem to dělal... odlišťuje. Ale nemusí, lidi, já jsem dělal u kámoša tam do těch lišt, pokud má... Ty máš lišty co, přilepený, nebo je máš daný na ty plastové ptákoviny? No, na plastu. No, to tak to odsvakáš, uděláš, to odsvakáš tam. A protáhneš to tam, já jsem to dělal u kámoša, tady to jsme krásně roztáhli síťový kabely po baráku. Co pak o to tam je nejhorší to dostat přes tři zdi, to musím dostat. Jsem ti říkal, vemeš si jenom větší vrták a rozvrtáš větší díru, no. No, a v obýváku už mám, tam už mám i škrkavky, ty vole, daný, tam to je všechno obsazený, vole. Vždycky se, dá, dal... vždycky se dá udělat díra před zet někde jinde, nebo jim. Tak já jsem si dal do rbáje lišty, jsem si nakoupil, když jsem lištoval, tak jsem si nakoupil ty děravý lišty, že jo? Neštví mě, nebo přivezu Kango a uvidíš. To je dobrý, jo. Co je Kango? Elektrický kladivo. Zbíjecí kladivo. Zbíjecí kladivo. No. On dělá v Horbachu a neví to, nebo v Baumaxu, nebo je, to dělá. A neví to, no. Ty kráso, ty ostudo jedna. Jako promiň, ale jako já ti... Tak přijď do Prahy, do toho našeho Baumaxu se podívat, jak je velký, jako. Jako já dělám v sanitě, jako. Jsem instalatér, jako víš. Jo, tak to jo, tak ty seš trubka, tak to v klidu. No ano. Tam ahoj Metalik, no, přišli jsme, přešel já jsem vím. Za klukama. Ne, ono jako takhle, že jsi na trubku, 22. Sorry, já jsem to řekl blbě. Já jsem tak říkal, že už to. Šli zase na cukrovou řepu, víš. Povídal. To je náš sledující, můj Afarenův.
I u Brooklyho dneska byl, nebo někoho. Kdo? No, takový v pohodě klučina, no. MCX Byl tady dneska Pája. MCX Kde Pája, já mu říkám Pájoš? jenom Pája. Já taky Pája, si Pája, tak je Pája. Pája nás teda pochválil, nebo mě pochválil, já jsem to nepochopil, mi na to neodpověděl. Ale divil se, jak takový bezvadný, klidný, pohodový člověk může mít jenom 4 sledující diváky. A z toho tři jsme my, že? Jo. A čtvrté je můj bod. Hele, a teďkon ještě se vás Asi něco zeptám, takže děláme špatně, kluci. no asi Asi jo, či... jo. Asi jo. Chcete poslat fotku, co bychom museli dělat? Já mám jednoho, co máte z toho, a to je Gobelka, takže jako nic, no. A Takže co jak, já si... paříte? No 19. Jedeme. Já jsem včera vyzkoušel, dneska včera jsem řekl, že přestavím dvacítky, dvojky jako stroje. Udělal jsem to a vrátil jsem se k devatenáctkám. To od Jo, všeho. pěkný veletrh si tam spořádal. Hej, taky mi to tam potom ta farma začala lagovat dobře, jako v PSK. Komu, tady toho je nějak moc. Ale bralo to dobrý, hrál se na nejvyšší detaily a dobrý. Hele, ale jak tam nastavím nejvyšší detaily? Co poznám, že jsou nejvyšší detaily? Tam je taková hromada nastavení. Jo. Jsem to prostě dal, já jsem to nechal nastavení mé Koukej, jak mu to grafiky a mé... lítá žalud. Filipe, ne tak blízko, běž kousek dál Podívej, ode jak to mě. lítá žalud. No. My to víme, protože to je tvůj Jsi vlek, moc ale... rychlej, zpomal Není to trošičku. můj vlek, vole. Ty vtáháš můj vlek, kdybych mě Tak, věděl, tak, jo? tak, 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 No to tak. je tvůj vlek, my jsme to Super. prokoukli včera s Farenem, víš? Ne, tam Jsi je ten plnej. žlutej, jak lítá žalud. Ne, Jak nejsem. kluci jeli. A ty tam dáváš na tu Jo, až lištu teď. chromovou, máš pytle připevněný, vole, a on to za tím holmrem není vidět. Jdu za tebou, Faren. Ty jo, ale proč tam nedali toho holmra? To je taková škoda, ty vole, úplně. Vyjde v A tak je peči. tam Jako, zase... Holmr tam, není tam vlastně, tam No tygr, je tam není, jaguar a vyjde v tygr. DLCčku, říkám. A Grim? A Grim je tam. No, už přišla SMS-ka, už to mám asi objednaný, jo? Už to je asi Je nalezu. dobře. No jo, Dobře, ještě. já bych ti řekl, proč to tam nedali, ale byl bych sprostý, takže ti to říkat nebudu. Bylo by, ty jsi určitě chtěl říct, bylo by tam příliš to? Ano, No, byl by přesně. to takový ostravský slovník, jak se říká. Víš, kterého debila napadlo stříkat tu soju do prdele? Já ne. Ano, vidím úplné hovno. Aspoň, Kde je ale vidíš aspoň Stovčáček? něco. Ten se o toto... Trucuje. Co Nevím, mu nic se provedli? má ne... Mě Nic. nic? My jsme spolu kecali a najednou zmizel za vama, říkám a jeho Gubelka říkala, šel za klukama, říkám, tak jo, dobrá vole, sprdelka. No, přišel od vás a od té doby trucuje. Přišel od vás a to doby trucuje, ano. A my jsme mu nic neprovedli, ale. A nevím, co jste mu zase udělali, kluci. No Už jsem nic právě. nebudu posílat, jako. Nebudeš ho pouštět, jo? Nebudu ho pouštět. Nic. Čauky Gamer.cz, jedna ahoj, zdravíčko, dobrý večer. Ten byl aj u mě, ahoj. Nějak mu tam nešlo Ahoj. psát, Čau. co říkal naposled. Ršel postřík, aha. Jak se Pomalu. vede? Jaký sněl den? Ale oni dělají stejný pole jako my. Ne, Ne, my děláme nedělají. stejné pole jako vy. Vy jste na 18. Já 22. 18 a 22, jedeme. Jo, já jenom To je super. začínal ten ostrůvek právě, tak... Blbost. No a Faren, ten to chce do mě vysypat, pojď. Když se flákáš, Georgi. Lukáš. Já se flákám, já vím, já jsem Tak přemýšlel, pojď. víš. Buď nic nedělá, když něco dělá, tak to ještě dělá na prd, protože A nechá se po silnici. nevím, jestli to se to k vám došlo a dostalo, ale když si to koupíš mimo Steam, ty farmingy, tak furt tam máš to DLCčko. Jo. Klíč, musíš koupit CDK mimo Steam. Já jsem to včera kupoval mladým, ty 22, když už vyšly. A říkám, no přinejmenším dokoupíme DLC. A ne, měl to v tom. A ještě jsem to koupil vlastně o
300 levnější. Já jsem říkal, že to je trošku jakoby podfuk na nás, jakoby, že my jsme to měli jako bonus a oni to ve finále vydají jako prodej. Jo. No samozřejmě, ale to tak by, já jsem si myslel, že to tak oni tak udělají hned. Aby nelákali lidi, pojďme, dostanou toto a hodili to do DLCčka za 4 eura. Ano. No je to prostě podraz, no. Měli to nechat pro ty, co si to jenom předobjednají. Jako to, tak to už nemusíš předobjednávat, jako. No nemusíš. Minule to bylo to vozítko, ne? Jo, ta Mahindra, ty to má, no. Ty ale teď mi řekni, oni udělali ty lesnický stroje, ty se prodávali, že jo? No. Ty, co nefungujou. Za 100 si skoupil poslední DLCčko. Ale přece, tohle to ale už je přece napadnutelný, ne? Když ti to prostě prodají vědomě tím, že to nefrčí. No to je... No... Asi by to bylo napadnutelný. No, pokud ti napíšu, ale... že je to nefungující produkt a že cena je uměrně tomu stanovená tak a je to třeba pro vývojáře nebo modery, tak potom to nemůžeš napadnout, protože to kupíš. A oni tam psali, jako, že to je nefunkční, nebo jak? Já nevím, já jenom říkám, že když ti prodají s popiskem, že je to nefunkční věc, kterou si můžeš jako moder upravit a bude ti fungovat, tak no. Potom, a cena je snížená vůči standardní ceně, tak potom na to nemůžeš nic říct, ale není to napadnutelný. Jako. No není, protože to tak je, no. Protože to kupíš s vědomím, že to nefunguje, jak, za jakým účelem no. To bylo udělaný, vyrobený. No, to. Jo. Koukám, že od Vosta není žádný a to zkusím, jestli to půjde prostřelit. Jako od Vosta teď je před chvilkou vysypal a jede? Jo, já jenom, že mám půlku vyše. Myslím, že to zvládnu projet až na druhou stranu. Dvost sledů, od Vosta nefláka, je to dobré. Jo, ne, já jsem jenom podotkl, že tu není jako od Vosta. Drtím to, chtěl ale... vysypat, než pojedu, a tak to je jedno. Na to zvládnu s půlkou. Asi ne, no. Hele, jaký máte názor na velikost té mapy americké? Nezvětšilo se to? Přijde ti to malý, první? No tu Ameriku, Elk Creek, no. Já nevím, kluci, která to je, musíte říct první, druhou, nebo Elk Creek, první. No, strašná. Hrozná. Velká docela. Malá děsivá. Je ty polička tam. No dobře, jsou maličký. Okay. Mluvíme o velikosti mapy jako takové. Jako malá celkově. Je. Jako celkově. Malinký to je podle mě. Mně to přijde veliký právě docela. Když si rozkliknu tady tu mapu, tak proti tady té mapě je malinká. To je drobeček. No aha. Uděláme velkou. Doufám, že to uděláte co nejdřív, budu té době asi farmingy nezapnutý druhé. 19 to jistí. Však já jsem říkal, že budu hrát 19. Máme tady dobrou mapu, tak nevím, proč bych se měl sedat do 22, který nefungují. My to ale potřebujeme prostě vozkoušet, že jo, jako bez toho aniž tu hru prostě zkusíš. Jak co tam funguje, tak nemůžeš začít dělat mapu, jako. Tak já jasný, vás netlačím, já jenom jako říkám. Ne, já to jako taky jenom říkám, víš, jakože prostě my to bez toho, když to nebude fungovat, tak to neprubneme, nevyzkoušíme to prostě. Já jsem se na něco chtěl zeptat a já už jsem to zapomněl, kluci. No tak se zeptáš potom, až si vzpomeneš. No to ne, to už ne, to by si musel rozkliknout editor a v editoru jsem se chtěl zeptat, protože zase se pomaličku s ním učím dělat spoustu věcí, co jsem uměl, zapomněl. A hodně tápám ve v tým, hodně tápu v... To vím, to už jsem jim říkal, že bych, kdyby chtěli, když jsou, tak jim pomůžu, ale kluci se k tomu nevyjádřili. Jo, jako, ale počkej, jako to, já si myslím, že jsme to ale říkali. No, to, nevím, jako, v pohodě, ale než to jsem se... To už je v podstatě, jakoby, domluvený teda, jako, jo, já tak si jo. Myslím, že... Ale já jsem ještě určitě, něco, co si sem, něco jsem se chtěl vytřídečku. Já jsem tam něco zkoušel.
A já když jsem to měl, teď už právě teďka nevím, abych si musel zase to najít třiřečko, ten rozkliknout. Ale už nevím, prostě mám, moje hlava děravá je dělavá. Jestli jsem to uměl krásně. Není děravá, je ucpaná. Jilo, no, ty hůčáku. Přijede někdo vysypat? Já už jedu, ale fílu ucpy. Proč to nemám? Proč mě to neukazuje, že to nemám vstříkli? No máš 18 to hotovou. Jo? To ně... jo? Já mě honím, Georgeu. Filipku, já tě vůbec neslyším. On nejdřív přišel, to... tak hulákal jak to, teď tam umlá, že mu není rozumět. Já fakt jako vůbec neslyším. Tak kam jedem? Sedmičku, kde je sedmička? Hoře. Nahoře. Georgi? Mám to blíž, jo? No, hej. George, asi, že jo, to trvá. Oh, já tam... On přijíždí, aha. Tak já tam... Fareny jsou co? Seku, musíš já najedu na 30. Dolů ještě. 31, 29, 28 a půjdu k tobě. A jeď já vezmu 31, teda. Doprava. Jo? Dobrý. Jedu na 31. Teď ještě musím Farenku poslat tu 10 hodinovku, na to jsem úplně zapomněl. No vidíš to, ty na mě vůbec nemyslíš. Či... Myslím, ale spousta věcí, spousta... Krásný. Já vím, rýmečka, je mě to jasný. No, ta rýmečka to není tak, nevím co to je. Ne, a fakt jako mě fascinovalo ten doktor, jako. Když jsem byl poprvé u doktora. Já jsem vám říkal, ne. Stočím, jo, jenom. No ale nemusíš mě rozbít. Promiň, ale to je z toho, že to rameno prostě nedáš, nedat, ono, vidíte to, on to rameno prostě nedá dolů. Ale já ti ho dám dolů, až si najedeš. Musí prostě člověk jako, jo? Hele, za to, že máš to, levý jo? Ruce, já nemůžu. A nesváděj to na mě a na nějaký rameno. A to neznamená, když jsem se přiznal, že mám obě dvě levý kole. Že mi to bude všechno přihazovat. Mě někdo říkal, že má obě dvě levý ruce a doprava. Jo. Ano, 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 to jsem byl já. Ano, to je jo. Právě George. No. Odvoz. Nic nebude. Počkej no. Si tak jako já. Na Filipa. No, ten stojí, ten si odeběh, ten ti to tam nechal. George je můj. Počkej si na Filipa, George je můj. Já teď budu jsem... Běž si tam přisýpnout to. Já jsem tu no. Kucí, kde je vás no. Víc? A však nás, kde je nás víc? Na multistreamu nás je víc, tam jsme tři. Na multistreamu jsme všetci tři. No, všetci tři bez toho, no, Morfase. Bez Morfas. Ten je asi v práci, nebo já nevím. Hmm. Nebo nejelo metro a nedostal 7. Nezdí autem, prosím tě, metro. Ty víš, jako na jižňák mu jezdí metr, že? Tak kde je vás teda víc, kucí? A šli jsme tady všichni, co bys ještě chtěl? Jo. Kde máte mu jsme, a spolu? Teďka o tom jsme mluvili, ty jsi to neslyšel? Já jsem debatoval s ženou, za to se omlouvám. Ježíš mrnok, taky bys ho kopil normálně, fakt že jo? Bys mohl, no. On se ptá na něco a potom a táhne ževaní s ženskou, ty. Tak se otočí. My se tady snažíme mu odpovědět, kurňa, a on nás absolutně ignoruje, jako jo. Tak já si to přehraju ve streamu, je to... No, to ty teda přehraj. Na 47, takže tak od 0 na 30, to si tady budu sledovat u George. Ty jo, kvůli tomu jsi to mělo cenu ani tady čekat. Mělo. Tam zmizel Ejko normálně. Normálně se nám zmizel Ejko. No a kde vy jste všichni? Ejko pryč, Dolodon tu není, no. No. Byl, tak taky můžu zeptat úplně. Miki. Oni mají lockdown, Slováci. Miki má odpolední. Miki je v paci. Aha. Dolodon ten trucuje u nás. A Ejko se včera nasral na 22, protože mu to nešlo stáhnout a házal mu to jaké chyby. Tak jako... Tak no, říkal, že to sere, že to hodí do depozitu a jde domů. Ale že to nemohl ani stáhnout, to je divný. No, mu tam ty durexy nebo co si mrdali, co? Já to vidím stejně tak příští rok, že by se to mohlo rozjet ty farmingy, jakože už
v nějaké míře hratelnosti. Geopolsko vyšlo už. Vyšlo? Geopolský. No, na to, kdy můžeš sejít. Jako do FSE 22, jo? Mhm. Refresh contract. Co jsem tu? Hopíček vždycky začne o něčem mluvit a vůbec mě neuvede do obrazu, vole. Jako jestli vyšel season... Ano, to jsou takový výkřiky do tmy, jak se říká. Jo. Polský, ty vole. Poláci. Tak je to jasné, protože Poláci to měli dřív než my, že? To zase vyšlo, nebo co? Refresh contract. Pro obnovení seznamu těch kontaktů. Aha. Ale Poláci jsou na to šikovní, ty vlastně docela umějí. Poláci to mají dřív než my, proto mají víc modlů. No. Já jsem dneska klukům poslal polské stránky a mají tam toho tři píče. K nám je hoď taky pak. A mají mapu nějakou? Ještě brzo. Aspoň základní vytáhnou, teď už na tom. Ještě brzo. Je no. Hodně brzo. Hej, telefone, spolupracuj, nebo tě vyhodím. Tak kdo máme toho Georgina ještě na pol? No jasně, ne, já ho George si odskočil. Konečně. Má z vás někdo ČSOB banku? Ne. Měl jsem ČSOB pojišťovnu. To ne, a už mám. Nikdy v životě. Od nich rychle pryč. No to je vole úplně to strašně. To si hodit. Modý pokec, foto. Já mám Rifku a jsou spokojené. Nejde, nejde do modu, třeba, jako já jsem s ČSOBčkem taky spokojený, nic proti. Já mám českou spořku a jsem spokojený. No, Merbenko jsem spokojený. No každý je spokojený, Rik. Jak toto, že jo? Hej. Airbank mi vrací na tankování. Hej, Brooklyn, zase to flákáš? Dá. Jo, ne, co, já neflákám nic. Vidím, vole, kouknu na tvůj stream a tam stojíš, vole, mezi polama. Já jsem šel na houby. že to brzké léto, tak jsem šel sbírat houby. Ty, jak se krásně vymlouval. jak ten, ne, jak Murfas, vole. A já na to seru, já se tady plácnu do lesa na louku, vole. Ty jsi jak George, ten se taky umí krát ze všeho vykroutit. Ne, já jsem připojoval telefon k tomu počítaču. To je ale hezká cesta, kudy jedeš? Kdo? Ty? Lesem. Jo, už to vidím. To je bylo dobře z toho pohledu. 18.31. 18.31, ano. Ty vole, Filipe, kam jsi to jel? Paren 80. Já nikam jsem nejel. Ahoj Petře, ahoj. Jo, aha, já jsem... zdravím maštečka, ale... Nic se plakal. Ale... Plakal jsem se na houbách, protože kluci říkali. Na houbách? Na houbách. Chtěl jsem na medvědy. Každý tomu říká jinak, no. No, pořád. Ty vole, ale ještě div... No, povídej. Nic. Promiň. Já jsem říkal zas a znova, víš, jsem chtěl říct. Já si jdu pro pivo. Nechoď. Teď si jde pro pivo, když hlásím, že jsou plnej. Právě proto si jde pro to pivo. On cipe. Nesype, už je prázdno. Jo, no. Ty vole. No tak. Jo, ale v životě bych to neřekl, ta 22, když si říkáte soju, je docela velká. Je. Jo, je. Kdyby neříkal soju, byl bych spokojený. Tak si na 22 nemáte dávat soju. To je mísel. Aha. To nět naše. To počítač. Tak to jo, potom. Počkej, co se stalo, mi se to zmizelo. To mi ani neříkej. Ani z prdele. No z prdele ti to asi fakt zmizelo. Prdele mu to říkat nebude určitě. O cože jo? Hej.
Fast tak je zase v zácpě. Tady to mám. Naboural to tyhle za Farenem přímo do zdi. Tyvo, co to tady bylo? Fastrak. Jo, on odváží Fastrak. To tam nakouřil týpek, ty jo. Tady to mám. A už jsem se lekl. Mys... Ale ty lampy tady vůbec nesvítěj, ty vole. Dobře. Tak je musíš zapnout. To je rožní. A nebo otevřít oči. Vidíš, ty říkáš rožní. No, rožní. No a to se ale zase neříká u nás. Tak u vás se říká rozsvíť. No. Hele, koukej více u vás říká, no, zase. No, a já říkám deal. No, deal. Tak to se zase Plzeňák, ale v tom případě. Ne, ne. Jihoček. Říkaj, říkaj, přijdu deal. Přijdu deal, ano, přijdu deal. Já říkám, kurva, jaký deal? Tak přijdu později, nebo přijdu potom, ano. Nebo později. Ne, ale Jihoček žádný deal. Já jim teď říkám, deal říkám, že budu tady dneska deal. To znamená, že budu tady déle než ty ostatní. Ano, ne. Budu tady dneska deal, no přesně. No to jo, ale u nás se říká deal. No, tak to je kravina. Ale to je prostě jakoby to nářečí, víš co, všude možně jinde, jiný. Ale jo, deal, proto ta čeština je tak krásná. Ano, ano, protože je taková pestrá, že jo. Ale v Praze se mluví pražsky, v jižních Čechách jo, česky. V Ázii se mluví rožni a... Hej, asi přijedem do té Prahy a ukážeme, co ti Aziati umíjou, jako v tom případě. Já jsem Jihočech, ty vole. To nevadí, ale bydlíš v Praze, jako. Takže asi Aziati přijedou do Prahy a uvidíš to, jak potom budeš mluvit tak, po našem. Pro jistotu. Tak já proti Brnu nic nemám, vole. No ještě abys měl. Vždycky zpíváme Brno. Díky za follow, Bobous. Brno, Brno. No. Kluci, já tady čekám že... asi... Jedině, hele, já bych nebo... tebou radši bych moc nepokračoval. Tak je ta čeština krásná, že? Je nádherná čeština, co to znamená. Je, no. Já vždycky strašně urážím Pražáky. Opět jim dávám, ty vole. A oni vždycky na mě... Proč tady teda bydlíš, ty vole, ty náplavo, vole? Říkám, no, protože tady mám slávy, ty vole. No. Počkej, ale... ty, to je zajímavý, ty pocházíš z Českých Budějovic a fandíš Slavii. Ano, už od dětství. Jo, to je... Už na základní škole jsem si udělal znak, vole, vyšil, vole, na pracech, tyjo. A asi jsem začal fandit, protože všichni fandili právě Spartě, no. Tak jo, to tak vždycky bývalo, no. Všetci Sparta, tak já budu fandit Slavii, rival Spartě, tak... Myslím, že jo, hele. Chodil jsem na zápasy, protože Budějovice moc nehrávali, jakoby. Mm-hmm, to vím, že no, pravdě. A když už hráli prostě, a to ještě hrál Pavel Fucha, že jo. Kam šel? Tak mi podepsal Žákovskou, tyjo. Georgi, vyjezdíte v oba k Farenoj, ty vole, tady stojím říká, 10 minut. On směrem na Moravu je to Asie, a my říkáme, že směrem na Prahu je to Asie. Ne, směrem na Prahu je to Praha, ova. Ne, to je Asie. Já jsem v životě nepochopil Pražáky, jo. Protože oni mluvěj. A teď s tebou vedou nějakou konverzaci. Jo. Zase, no. A teď si představ, mluví s tebou Pražák, jo. A teď říká. Takhle to děláš ty přesně. Jo, a takhle, vole, přesně Pražáci jedou, vole. Oni prostě přestanou mluvit. A já čekám. No a Proč jako co? Běž odsypat zbytek z toho pikem. Jo, říkám, to jako co? Cenu, to je všechno. Co si melu, teď Fílama jezdí k tobě, co jsi, vždyť zase nebuď, vole. Farina, ty, jo, a vidíš, a takhle se zase chovají vydláci, vole. No. Deset minut tady stojím, ty vole, půjdu si lehnout. Ale to Filip to si popletl, no. Ty vole, to udělal... vole, jezdíte tam, ty vole, já tady stojím. Zbytečný tady bejt na dvě. Nejvíc, na Pražáka, jak ty s nima mluvíš, oni tam... Tak je tak, oni to děláte ham a furt dokola, kámo. A kámo. Kámo, ale prostě tě měli úplně v píči, víš, že jak. Pozor, já za těch 6 let ty more si chytám taky, ty vole. Jako fakt. Jo, to se to je chytlavý. Já se to fakt taky naučil. Ale... Na mě někdo mluví, ty vole. A já odpovídám, no. No.
Hele, dva, tři měsíce budeš pracovat nebo žít na Slovensku nebo se Slovákem a tak to od něho pochytáš, že budeš prechtit po jejich. A jo, proč ne? Jo, když to se dostaneš a jo, na Slovensku nebo bude s tebou třeba v práci slovenský člověk ze Slovenska bude mluvit svou řečí, tak to je chytlavý jak vláze. Když říkáš no a to, tak to chápu, ale to ham, furt kamo, takové to ham, mám tě v píči, ham, lusy svoje, víš, děkuji. Ahoj. To je hrozné. Je to šílený, no. Už jeď, prosím tě, vole, to si jsem nemusel jezdit. Ježíš, ten si zase roztě vidíte, jak brečí, ty vole. A to mu je 42, ty vole. Není ještě. 41. 41, no, vole. To už je moje doba, kdy půjdu spát, ty vole. Mám pak tady hovno udělám, tady víc stojí. Vždadánek je tady nejstarší, jo? No. No počkej, Fare, ne. Murfas je nejstarší. Murfas je nejstarší ještě. On je v lednu, já jsem v září. O, tak jste na tom oh, stejně. Děkuji, dobrý večer a díky za follow, zdravíčko. Také děkuji. No jako... Duchoce, no. Dědek. Ale už jsi dědek? Farenku? Ne, nejsem. Ještě nejsi dědek. Tak to ti nemůžeme říkat dědek, jo. Ne, nemůžeš mi říkat dědku, protože moji synové se ještě do toho neobulí. Nebo boli. No můj taky ne, to můj 11 mu teď bude, že jo. Ach jo. Já bych se znedivil. No, no ale ne. Počítač a takhle, víš co, takže. Takže to ne, takže to ne. To je dobré, Brooklyn je u nás děda, tak je to dobré. Jo. Čau Kubičku, ahoj, zdravím, zdravím. Mě by zajímalo, co běhá... No jo, jak už na to máme, víš, krve. Máme, no. Všichni. Ty meč, ty. No počkej, co já, jako mě skoro 630, jako... No však. Krásný to roky, krásný to roky. Hej, krásný, to by je taky šest, jo? Pro pivo. To mě bylo 630, ano, mě už bylo 630. Jo, bylo, aha. No. Proto říkám krásný to roky. Jo. Já si neumím jednou rukou otevřít plechovku. To je špatný, ale to bys měl cvičit. Já vím, ale já jsem si kousal nechty dneska. Jsem byl nervózní, jsem se těšil domů zase. Jsou? Jo, kdo to byl? Jeho mladá. A co Maďar to Polák, co Polák to Maďar. Jo, degurta. A co ty byl to Pražák, to co řešíš? A já, no debil, po čem mám pivo? Cože? Ukousl si mikrofon asi. Moc, nebo si urazil. Ukousl si toho moc. Na sebe vyjel to pivo. Nebo. Zastavil, kámo. Jak už je tu? Kdo zas není? Jejo, krve, přesně kdo? Tak. George? A však on říkal, že nejí z Prahy, ne? Tak co? No, skoro. Takhle, půl na půl. No, tak jenom na půl debil. Je to dobré. Pravda. Ale jakoby ne všichni Pražáci jsou špatní. To neříkám, jako, že jsi Pražáci. Já mám třeba kolegy v práci a to jsou prostě úžasní lidi. Všichni prostě. Ale měl jsem kolegy v práci a to byla banda kreténů pražských. Oči už jsou plnej. Je to fér, že to přiznáš. No jako promiň, ale kámo, já jsem byl zvyklý od nás, že moje práci všichni při sobě drželi. Prostě, víš co? A tady vole banda kreté, to jsou prostě dospělí chlapi přes 40 let. Ty vole, oni jsou práskači, ty vole, všichni bonzujou, vole. Všichni si hrabou svůj vlastní píseček prostě a tak to prostě tady v Praze fungovalo v té jedné určitý firmě, že jo. Ale tady v té práci fakt jako kolegové super. Já jdu na tu sedmičku Brooklines. Mhm, jeď. Ty dodělej ty dvě dole. Jasně. A taky tchýně jsou tady děsní krávy. Já ti pošlu mou, chceš? Ne, ale jako já bych ti poslal tu moji bývalou tchýni, jako a klidně, já si uklidně tu tvou si vezmu a dám ti mou, jo? No tak to si nedáš, ne, kámo. To bys teda nechtěl. To by, kámo, ta si nechá zaplatit i lístek za parkování, jako když stěhuje vlastní dceru, jako tak jako pozor, jako. Dívej se, tohle bych ožalel, ale
Já jsem, to je paní nahoře, já ji neříkám tchyně, říkám paní nahoře. Jsi mi kolikrát řekl, že jsem se domluvil i s debilem, ale s ním jsem se ještě nezatím nedomluvil. No, já jsem se jenom... Ona to není schopná pochopit. Já jsem se jenom jednou zeptal, jestli se její syn ptá na to, jestli může chodit na záchod. Jo. Protože ho tak vychvalovala, to má strašnýho mamánka, tyjo. A od té doby už 5 let, asi nebo 4 roky, už jsem největší hajzla grázl, jenom protože jsem se jí na to zeptal. Já to jasu furt. To je dobrá hláška, dokážu se domluvit i s debilem, ale s váma stále ne. Jo, ale jestli to nevadí, tak já to zkusím někdy použít, vole. Vole, klidně to používejte jako kluci, já to používám. U ní to používám furt pravidelně. Nejlepší mě na to odvětila, já nejsem debil, říkám, ale to neříkám jenom já, to říkají lidi, kteří vás znají. A tu dudun tun ne. A najednou smlkla, říkám, konečně jsem se trefil aspoň. Ne, ne, to je prostě strašný člověk. Takovýho bych nepřál fakt nikomu, i nejhoršímu nepřítelu bych ho fakt nepřál. To já taky ne. Krkavčí matka úplně, ty vole, úplně Asi tak nějak, ale pouze na mou drahou polovičku. No. Na svýho synátora vůbec ne, no. A synátor to je grázl na... Ne, na Entou, tu Entou bych urazil, kdybych řekl na Entou. To ani asi v tým slovníku není, na co ten grázl je. A to jsem použil ještě slušný slovo. Protože jsem říkal, že prostě mluvit nebudu. Jo, no, dáváš do kasičky 10 korun vždycky. Jo, jo. Už se mu ta kasička plní. No. Některých lidí by už dávno přetíkala. To jo. Ono jakoby, hele, já mám takový názor, že prostě člověk by si měl uznat prostě svoji chybu. Jo, měl by to každý člověk umět. Ale ona prostě, ty vole, to nepřizná. Prostě úplně ovno. Přesně. Něco jak ona, něco jak tam ta paní nahoře. A to dneska, to oslovuju slušně, protože jsem řekl, že nebudu mluvit prostě. Nejlepší ještě, když moji kolegové z práce, přišel jsem do práce, oni jsme se jakože poroztrhali po rotách různě. A přišel, já jsem se potkal s tím jedním kolegou. A co, ještě ta pí, žije, říkám ještě pořád. Takže jako... Znajou mě, jak je ten film, ne? Baba na zabití, nebo tchyně na zabití, jak je ten film. Ta byla zlatá. To je slabá, ta byla zlatá, to bylo úplně zlatíčko. To bylo úplně přesně zlatíčko. Ty vole, jakože snad mi Terka říkala, že mám nějakou emboli, nebo něco v nohách, prostě, že musí něco... To není trombózu. Tromboza, no. Já říkám, vidíš to? Já nikomu nic zlýho nepřeju, říkám, vidíš to? To je karma, vole. To je karma za to, jaká je to svině, jako. Ale tak svině, počkej, teď svině není zprost, počkej, to urazil svině v tom případě. No to jo, no. Vůbec to divoké prase, no. Přesně. Není, to je klasická svině, se říká normálně prasnici. Prasnice, no. Svině, to se říká, to je normální název. Bachyně, divočák. Bachyně, divočák. Hele, ale víš, co je nejhorší, že já jsem si tý ženský strašně vážil, já jsem si ji fakt hrozně moc vážil. Ale potom přišla opravdu situace, ona má... Vlastně moje přítelkyně bývalá, nebo s kterou jsem stále, tak ona má dvojče bráchu, nejednovaječný. Ale prostě do té doby, než vole toho idiota začala vychvalovat, a já jsem jí v té škole zeptal, jestli může na ten záchod, ty vole, a ona ne, ale v pohodě, já se neurazila, dobrý, ona říkám, vážně ne, ne. Přišli jsme domů a SMS-ka, že jsem svině, vole, grázl, vole, a od té doby, vole, se mnou vůbec nebavila, a úplně. Proti mě zbrojila, jsme se prostě s Madou rozešli, no, jako hustá, no. Počkej. Zví to člověk. No jo, takový jsou. Tak koukám, že to nemám sám, no. Nemáš, stejně jí klátím dceru, takže tady, no. To je dobře. Ale to, teď jí zanedbávám hodně, no, ale ona je strašně super. Jsem ti rozuměl, že je strašně smutná a pak mi to ne, je super, její dcera. No, jak jsem teďka na internetu četl, že nějaký manželé, že ta manželka mu dovolila klátit ségru i jeho máti, její máti.
že mu dovedla do postele. No. Manželka svou ségru a matku dala do postele manželovi. No ty vole. Si tam užívali prvé ve třech nebo co? Tak nebo jako dá si dvě ségry jako nějaký dobrý, jako proč ne? Že jako... Pro ně by to asi bylo divný, ale... Tak pojď, tak mi dej ho piku. Tady se rozdává. Já si... Říká něco o dvou sestrách a pak řekne, tak mi dej ho piku. No. No tak Fíla se zdržuje, on tě nevysypal, viděl se ty vole. Vysypal, šodil, naložený. A on to vzal přes boseň zpátky, nevidět přede mnou. To malé vlečky, chlapci. Má malou vlečku. Jsou dobrý, 47 tisíc, tyjo, to je masakr. To je na jednoho toho holmra, ne? Hmm. Má 40, kolik má holmr? 45? No. Jednoho, a co si to? Martine, díky za follow. Díky a vítej. Chlapci, jak máte nájezdy na sedmičku, poprosím do příští mapy víc takých nájezdů, děkuji. Sedmička pole. Je špatné, jo? Ne, úplně parádní, kámo. Jako ze silnice, ten nahoru? Jako od osmičky? Jo, pod BGAčkem druhým, jak jsme měli, tam myslí, po sedmičku. Počkej, jako proč víc takovýhle, teď je to na hovno, teď je to do kopce úplně. Že právě, to je paráda. Takže je to klikatý, víš? Trhák, ty vole. Prostě víš, že jak nějaký pořádný nájezd už, ne? No. Víc takých nájezdů bych poprosil. Ale to musíš i tady na Burkyho, jako když bude s náma jako v tom, tak jako... Klidně. Ale je to opruš, jako hoši. Znám to. Jako to není o tom, že si sedneš a budeš hrát. Já už bych chtěl ty silnice natáhat, ty vole, ne je skládat, ty vole. Mně se to vždycky kroutilo, ty vole, to tahání těch silnic strašně. To je problém, že já říkám, no. Tam je problém, že máš jiný terén, teď to musíš různě natáčet, poupravovat, terén upravovat, aby ti to fungovalo. No. To je jako já znal, když jsem udělal silnice, proto jsem se vždycky občas na to vysral, udělal jsem štěrkovou. Jsem si to ulehčil. Ale já jsem začal kouskem. Tady bylo hrozně, tady bylo... Sama cesta, tady nebyla silnice kloudně, tady byla jedna hlavní. Jo, to jste říkali, kluci, no. Ty tady brděc, to bylo hrozný, jako teď to vypadá jako mapa, ale bylo to hrozný. Jo. No musíme ale teda Burky jako vytvořit teda jako, ale jako pořádnou mapu, jako fakt velkou mapu. Není problém. Jako ale fakt musíme to propracovat jako svině, jako tu mapu. Ale aby to nevyšlo prostě šup šup, ale pak ať ji hrajem. Hele, budeme to hrát my, že jo. Můžeme vydávat, můžeme to dát s tím cílem, že to prostě půjde ven. Ale půjde to ven ve 100% stavu. Hm? Točím nahoru. Já mám zazalili v uších, ne. Tyve, ten hajzl mě tady normálně kolik chodí. Kolik tomu motor. Dáme? 3 roky, než to vydáme? Ne, to ne, ale tak půl roku minimálně, jakože to není. Tam jde o to, když vydat mapu do 2024? Ale tam jde o to, jak oni to budou mít, víš co, postavený, nikdo nic neví kloudně. Poláci to ví? Už. Převádějí dost rychle jako mody, no, tak je to takový... Ale aby jsme ještě nedělali novou mapu do 19, tak jo. Chlapci, já si stejně myslím, že s mapou máte čas do nového roka, bo do té doby to hratelné upřímně nebude. Co se týče jako bugů. Ale kdyby se ta mapa dala předělat, tady ta americká, kdyby se dala otevřít, já si myslím, že je větší než ve skutečnosti je. Oni tam mají ty červený křížky jako konec mapy, ale ono to tam dál naprogramovaný je. Tam mají nějaký pozadí nebo něco jenom pozadpatat, přesně tak. Jako upřímně taky... podle mě se to dá, protože když si to mapu oddálíš, nebo jakože podíváš se do escape, tak ono je ještě jakože o, nevím, prostě o kus dál. Ano, ano. No je, no.
Ona je oříznutá jenom, ona je naprogramovaná, udělaná, ale oříznutá. No, takže já si myslím, že kdyby se tu našel nějaký šikovný chlapec, který by to odboural, kdyby to odboural, vytáhl to z těch farmingů, tak, tak. Máš základ. Ano, přesně. Máš základ, no. Ale musíš tam mít, ale musíš tam mít fakt něco odehráno. My jsme se o tom dneska bavili s Otíčkem, prostě musíš poznat funkce té mapy. Můžeš tam loadit, musíš prostě, když se někam portneš, můžeš okamžitě vědět, kde se... Víš co, ber to jinak, zase je něco, co můžeme vynechat, co se tam vůbec dávat nemusí, ale je to tam v těch budovách, jako. Hele, já bych toho piku nechal úplně všechno, celý komplet výrobní proces, ať tam ať prostě si každý je. Použije to, ale co chce, když to nechce, tak to nebude používat. Ať to tam bude, ať to tam bude v základu, ale to ať si tam každý dodá, kam chce. Jo, tohle jo. Jako, že ne. Hele, to záleží na každým, ať si tam každý dělá, co chce. Jako. Ono to tam bude, to tam zůstane, jenom prostě se tam se mapa udělá tak, že když někdo bude chtít výrobný na... Bude tam chtít BGAčko, vyrábět naftu, vyrábět hnojivo, osivo a já nevím co, hnůj, kompostárnu, tak si tam dá prostě tu umístitelnou, jo. Nebudeme to tam spát. Potom tak ta a... mapa bude mít 2 giga, jako, rozumíš? No, o tohle to bude jednodušší, jakoby, že ať si tam každý dělá, co chce, to ušetříš místo na mapě, že a tím by to mohlo jít líp, jakoby. Když budeme chtít, tak tam nahážeme výrobny, který uznáme za vhodný třeba z našeho pohledu nebo z našeho hlediska, můžeme si je tam jako mody dát a můžeme vydat prostě samotnou mapu a potom balík s modama, který máme otestovaný, vyzkoušený a víme, že budou fungovat. Jasný. A ne, že ti potom nějaký 13-letý, 10-letý klučina napíše, že si tam dal nějakou, teď jenom plácnu, že si tam dal výrobnu hnojiva nějak od nějakého Poláka nebo Rusáka, že mu to nefunguje. Tak mu řekneš ano, protože to je tenhle ten mod, máš asi chybný mod, doporučujeme ti náš, který je odzkoušený, hotovo 20, že jo? Budeš vědět přesně tak, no. A budeš vědět, že to je těma modama, že jo? Protože naše mody v tom fungujou. Ono se to dá udělat, že? Nechal, že? Jako tady je výhoda... No tyhle, to BGAčko je parádní. Jo, to tam, říkám, to, co tam je, bychom tam nechali, no. Tady je výhoda toho, že oni prostě fakt to tam mají v těch modech a tam kloudně, jakoby, potřebuješ postavit pole, terény, silnice, Ajzle. Budovy, že promiň, jo, to byla moje chyba. To, co se dělalo tady. No a pak já právě přemýšlím, jestli ty silnice jsou textury, nebo jestli to jsou fakt jako ty objekty. Nelíbí se mi ty silnice, ale... Já si myslím, že jsou že to jsou textury. To jsou, no. Nebo jestli to je objekt, to nevím, protože objekt vypadá strašně. Ale víte, co bych zaimplementoval do té farmy, nebo do té mapy, toho ten největší kravín, protože on už má automatické míchání. To znamená to zbrojí. Právo, on je taky plnej, no tak já vemu tebe. Němu, no. Jeď k němu, jeď k němu. A největší kravín, jak to myslíš, největší kravín? Tam jsou tři druhy kraviny. Ohrada, no. Pak je tam taky střední z, myslím, že 50 no. nebo 100 kusů krav. A pak je tam třetí, ten je myslím, že na 200 krav, ale má v sobě zabudovaný LED systém. Míchat si, jakože si nemusíš míchat ty hnojivo, hnojivo jako jídlo, ale že ono si to namíchá samo. Všechno to namíchá samo. Tak. Ale já bych to nechal, že tam každý pak dá, co chce. Hele, já vám řeknu... Vůbec nezajímal tady to. Já vám řeknu moji představu, jo. Já mám představu takovou, samozřejmě tu představu můžeme rozvíjet prostě jiným směrem, ale mám představu takovou, že by tam bylo něco, jako je to tady, jo. Že by tam byly určitě nějaký vesnice, kde by určitě byly nějaký třeba nějaký kravín by tam byl nebo něco takového, ale byly by tam i ty placi pro to, aby ty si to tam mohl postavit sám. Já už to dneska říkal Hopičkovi. Tím, že vlastně my bychom potom udělali nějaký screeny, nějaký fotky, jak to máme my osazený, jo, že bychom to vydali spolu s tou mapou, aby ty lidi měli představu, co a kam si můžou dát, prostě, jak to může vypadat, jo. Jo. Něco, aby to nebylo úplně strohý, aby si neměl mapu 10 vesnic a tam 10 placů jako obrovský, jo. Aby tam fakt něco bylo už v základu té mapy, ale s tím, že by tam bylo to místo pro to, aby ty lidi tam si to mohli dodat. Tím, že bychom jim ukázali to, jak to máme my, a oni už by si rozhodli prostě, jestli půjdou tímhle směrem, anebo si to osadí jinak, jo. Georgi, to by si ve svém mohl ukázat jako tím stylem, že ty bys to třeba na Twitchi nebo někdo na Twitchi by třeba ukázal, kde co je a do té mapy by si zabudoval jakoby odkaz, jakože přes ten, přes, já to nemůžu najít to slovo, přes control book třeba, víš? No jasně. Že ty bys, tam si třeba napsal, zde to máme mít takhle, kdo chce, může to mít stejně třeba, nebo tak nějakým stylem,
Ať to pochopí lidi. Zde stojí naše BGA, zde stojí naše výroba osiva. No, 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 Žek, a pak by se, dal bys tam odkaz třeba na Twitch, kdybys to všechno ukázal a ten člověk by pak zjistil, k čemu ty placky třeba jsou, že? Tak, tak, tak. Ty BGAčka bych naduplikoval. To BGAčko, co tam je, se mi fakt líbí. To je super. Bych tež ukradl, no, to je to krásné. A navíc, jako bych tam udělal minimálně dvě ty BGAčka. Jo, hele, fakt se hodějí prostě, jedno BGAčko je málo na takhle velkou. Ale teď máš, teďka si můžeš založit druhý zase, jako to je tady. No, no, no a vidíš to, ale už by tam byl plac, kam my bychom si ho šoupli a oni by viděli prostě pro představu, hele, tyhle super nápad, oni tam mají takhle to BGAčko, jo, hodí se mi to a hotovo. Ale to BGAčko se mi tam prostě líbí, no, ta váha obrovská, co tam je, prostě jsem idiot, ty vole, chápeš to? Čumím a nabourám. Jo, George, už ty mi jde do septiku. Jedu, no, už zase... Digestatu, tak. Už je můj čas, už zase začínám být zmatený. Yes. To běž pořád. Já vím. Let's go. Jo, bude to super. Uděláme si mapku, ale člověk je stejně nejvíc spokojený na tom svým. Prostě mám tak, to podle sebe, jak potřebuje. A... Jako za mě je hrozná výhoda, že tady jsou ty sklady, že si můžeš dát co chceš, ty výrobny, že tohle tam nemusíš vůbec dávat. Ale a i ta mapa, jako teďka chci chválit hlavně tu mapu, ne? Tu, teda tu funkčnost, nebo co na ní dáš, nebo ne. Ale prostě ta mapa je každým polem jiná. Tím kouskem, jo? Každý pole, kolem polí vypadá to prostředí jinak. Jiný počet stromů, jinak osazený. Někde je to pole, někde je výzelenýho, prostě ty silnice a to všechno, ta voda s tím vodopádem, to třeba nemá chybu, jako jo. A hlavně se v tom nestratíš, protože opravdu každý pole je jinačí. Na tom Giantsu tam, ať jedeš na jakýkoliv pole, všechny vypadají stejně, jo. Nejhorší no, je, já... že na mise tam budou desky. To je to nejhorší pro tyhle pole, co máme my. No, to se nebojí jako já zítra. Kámo, napíšu Polákovi, já zejdu zítra za skladníkama, ať napíšou Polákovi za mě, že jo. Ten skript, no. A jestli prostě vydá ten skript, jako tak máme vyhráno. Jako. Na ten Elk Creek. No jas, no ne, no, no, ne na Elk Creek, celkově. Celkově. Jestli to prostě... Jako, to nebyla prdělo tam vložit. Ale dát mu prostě, abych mu dal prostě prosbu, že prostě bez jeho skriptu prostě jako nemůžu dělat mapu, protože ty vole, jako u těch desek umřem, jako. A počít se odpoví, jako, a on reaguje docela dost. Ale takže, dlouho nevydal žádný video. No dlouho ne, jako tak má nějaký soukromý život, takže. Ale mohl by na tom prácnout. On sám nebude vědět asi úplně, že jo, ale... On byl Edek se jmenuje, že jo? Já nevím, já ho mám na tom někde. George, už jdeš zpátky? No, George jde teďko vysypat. Ty jedeš teplý, a co jsi tady dělal celou dobu? Čekal jsem ještě, až mi dosype ho píček. Já ti říkám, že nemáš čekat a máš odvízené. No. No tak ty čekáš kvůli takový trošce a já tady teďka budu už pod hodiny stát. Mě, ty vole, jsem tě hned dosypal, jeho zdál, když ani nestál. Jo. No tak vidíš, že je to daleko. Ale třicítka, čtyřicítka. Kdybys nestrkal rypák v Digestátu, tak bys už byl dávno zpátky, jo. No. Ty jsi zlý na mě. No, Georgi, trvá ti to. Já vím, Filo. Vidíš, a i Filip si už toho všiml. Já vím, no. Že Filip si nemusel jít pro pivo. No jo. Já jsem u toho. Bych si dal ještě jedno, ale už taky nemůžu, ty už je 10 hodin, to už. Ale můžeš ještě jedno. Nemůžu. Ale víš, že si jezdíš už na střivo. No. No, to máš toho pila. Když toho fila tě odhalil. Nemůžu, vole. Protože jsem pílofil jenom... Pílofil. Pivofil.
Ne, já jsem fakt unavený už, ty vole. Ne, ty jsi ožralej. Ne, nejsem. Ale to jako, já jsem pil jenom do jedné nohy, že? Teď piju do té druhé, když se to vyrovná, bude to v pohodě. Ale nejsem alkoholik, ty vole, rozumíš, jako, takže... Ne, ty vole. Já si z toho... Za chvíli se staneš, vole. No, to stanu, no. On už je, vole. Fílo, ale máš moji obrovskou, jako... Jak máš, jako fakt ti musím poklonu složit, jako že ty si tak vyšéfoval takhle rychle toho farminga, jako. Jako, víš co, protože... I když jsi prostě na zabití, jo, tak opravdu z těch bandy, těch idiotů, co naslibovali, tak jsi jedinej prostě, co to pokaždý tak nějak splní, jako no. A musím ještě tu mapu dodělat, tu 19, to bylo ještě jednou, abychom ji pustili ven, ten update. No jasně, samozřejmě, já tady ještě taky mám nějaký detaily, jsem dokoukal po cestě. Kostel musím předělat. Teď jsou dvě verze, to je nahoru. Jednu točku, tady tu cestu. Já nevím, jestli neudělám tu naší verzi a pak nezapínám zase ty sloupy všechny, nebo já nevím. Ale teď to mám dotankovat, je to nejbližší. Na BGAčku máš benzinku. Na BGA, tady můžeš i Bosni máš, tady taky. Ale... A nebo tady kus Lepic. Ale hnedka nahoře, ale... jedině. Jestli seš tak na BGAčku v klidu. Ne, no záleží, kde se. Tady zase byš tady. Tam budeš zajíždět, tu krovaru. A tam byl. Záleží, kde je Filip. Najed si na tam. Já už tam BGAčka, to je tam minuta. No jo, musíš tam. Jsem hned tu. Kde jsi pro pivo? Ne, to já nemůžu, teď já jdu v půl pátý budu, nebo v 5 hodin vyrážím. Když to řídím, tak nemůžu. To vyspíš ještě. Ale počkej, pivo si můžeš dát, to je 2 hodiny odbouraní. To jo. Můžu to vyspí. Já celý den jezdím, ty vole. Já vám pak řeknu, až přijdu, ty vole, co se stalo u nás. Hopiku, hopiku, no. Tak hold budeš celý den chodit, no když ti tam můžu řidičák, ty vole. To nevím, to bych asi nedal, ty vole. Nějak na to zvyklý, člověče, za chvíli jsem tu. Koloběžka to jistí. Jo no. To ty keříky dobrý, farené tady. Jo jo. Jak jste to chtěli zadělat? Jo, to je v pořádku, je to pěkný, jo jo jo. Jako žádný zázrak, ale je to lepší. Ne, dobrý je to, super. To holí. Byl bys tebe dobrý zahradník. Já vím. A Fila tam zase brblát, jo. A bla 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 bla. Naštvaný, zase úplně. A Fila si koupil 22 nebo ještě ne? No Fila už je má. Jo, má. Je, má. A pozor, Fila má komplet. Jakože i season pass, jo? No jistě. Dobře von. Dobře von, no. Fila je držák. Že je Filip? Jasný. No ale jasný, že jo, jasný. Jo, chybí vám ta textura tady, já už jsem na to přišel. Kde? Co jsem chtěl říct. Mám všechno, čekám na vás. Podívej se na ten můj stream. Jak jsme se bavili, že tam pod tím, že vlastně jak je 30, anebo vlastně tady mezi 30 a 29, že tady je ta na to doplňování a máte pod tím tu fabriku. A? Tak vlastně vy jste z toho vzali ploty. Jo. Ale jak jste z toho vzali ploty, nevzali jste z toho textury, takže vlastně ten plot je bílej, bez textury. Hmm. Jo.
To jsem chtěl, už jsem si na to vzpomněl, jsem měl kolem toho teďka. Děkuji, děkuji, překopeme. No jakože fakt, já ten pot smáznu celý. Jo, celou ne. Ope. Ano? Měl jsi tam follow. Jo, díky, díky. Halo se, díky. Já jsem teď přiběh, já jsem tady nebyl v kolinku. No. Kucí, jinak jako ono pivo, hele. Poslouchejte, minulý týden jsme zaváželi třema autama. Ty kurva. Říkám... Promiň. Jak jsem ho tam poslal, fio. A tak jsem, halo se, ahoj, ahoj, jo, mulťák to je, no, mulťák. Mulťáček, no, promiň, hele, halo, moje chyba. My jsme teď momentálně plný, jako, takže, bohužel, teďko, hlavně my teď jezdíme i 22, bohužel se nám to malinko tam, se jim to telí, takže jezdíme ty 19 za zpátky. Ty fakt už to net. Hele, a minulý týden v práci jsem říkal, volám bráchovi, že říkám, hele, stáhni jedno auto, je nás tady moc, on to nestíhá, to už nemusím, on se vyautoval, říkám, se dělal, no boura, že jo. Tak dneska mluvím s klukem a říkám, ne jako vodna, co pro nás jezdí, jo, koupil Iveco. A dneska mluvím s klukem, říkám, ty co dělal a to, říkal, no ani se neptej, on nedal přednost, teda jo, nedal přednost a rozpádal se o, jestli o návěs nebo o tandem, teď nevím, co mi říkal. Povídal, ale jako otevřel to jako konzervu. Říká, víš, co na tom bylo nejlepší? On za ním teda šel, jestli má zavolat policajti, že za tím kamionákem, říkal, tak volal šéfovi, že jestli mají zavolat, no zavolat, že jo. Tak zavolal hoši a ten kamionák nadýchal 0,96. Kam tak je? Ty krás. On má promily, ty vole, ještě volá šéfovi, ty vole, jestli má zavolat. Tak se nemůže dohodnout, ty vole, že mu říct šéfovi na rovinu, hele, já si bych nadejchal, nebo ty vole, víš co. No takže tenhle dostal prý 4 body, ty vole, 1500 pokuty a povídal klika, že si nevšim, že neměl technickou na náklad, jako říkám, že děláš prdel, no to je za 7 body, mohl by být autovaný, říkám, ty vole. Jo, a tam ten dostal, ty vole, no tam asi byly papíry, to je jistý, že jo, a nevím co. Takže ty vole, víš co, jako nezavinil to ten řidič toho kamionu, ale bohužel ty vole prostě nadejchal, hotovo. To je všechno za ním, ty vole, víš co, jako je to trošku takový, ty vole, fakt na prd, ty vole. Bohužel, jako no, to není bohužel, to je dobře, vole, jako aspoň od toho odnaučí chlastat za volantem, vole, za volantem nula, prostě hotovo. To není prdel, jako, že jo. Já jsem teda taky pro, opravdu za volant bys měl mít nulu, no. No, dostal se tam, no. Zrovna, vole. A nejde o debila, vole, který se ožere nebo má, vole, chlást, ale jde o to, že to vždycky odnesou prostě jiný lidi, prostě, že jo. Mimochodem, viděli jste dneska ty zprávy, ten autobus? Někde v Bulharsku, nebo kde se ráno, hořel, no, ve dvě ráno. Prostřel 40 tam... lidí, včetně děti, tam uhořelo. Cože? 50... No, 40 lidí, včetně malých dětí, prej. 52 lidí, 45 jich uhořelo. Asi takže 12, skoro všichni tam zhořeli. 12 dětí, 7 jich chtěli zachránit. Ty krása. To napravil do svodidel nebo co, nevím. Tyba tam musel být. Usnul. Usnul asi. Hrozný, no. Usnul asi a... Ten autobus ale nevypadá. Proto dálkový řidiči, pokud nejede víc než 200-300 km, by měli být dva. No to oni bylo. Ale jezdijou, oni jezdijou ve dvou, no. Oni jeli někde, odkud to říkali, že to jelo. A i ten matlák v tom, ty vole, jak do těch dětí, jak vlítnul, ty vole. No, co to nebo... bylo za autobus, čich to byl autobus? Já jsem to potom už nečetl, takže... Já jsem to slyšel v rádiu, to říkali, ty vole, odkud on to jel někde z nějakého...
Ježišmarja, To byl jako jejich místní bulharský nebo ne, cizí? Ne, to nebyli Bulhaři, snad Turčani. Já myslím, že přes ně jenom jel, ty vole. Se vraceli z nějakého zájezdu, ty vole, odkud to bylo. Jestli z to Turecka říkali, nebo někde, no, někde. Slyšel jsi to taky, víš, já teď nevím, odkud to bylo Turčani, ale... Ale jako hrozný bulharský to nebyl, myslím si. To říkají, překročil hranice, že ve 2 ráno a rafnul. Hele, ale na YouTube je video český, když český video z Chorvatska, tuším. A tam skolabuje řidič, oni jedou tunelama, že jo, prostě po magistrále, co se točí prostě okolo moře. A nebo u dálnice to bylo někde, a tam skolaboval řidič, týpek to tam natáčí, prostě povídá, že jo, ve videu natáčí a teď tam skolabuje řidič. A ty lidi neudělají nic jiného, než začnou křičet, ať se zbudí druhý řidič, prostě víš co, ať se zbudí druhý řidič, řidič. A nikdo nevidne za ten volant, ty vole. Když byť řidičák, když máš řidičák na auto, ty vole, tak dokážeš tenkrát to bylo u nás, ne? Jak ten kluk skočil za ten volant, jak toho... Jo, bez jo, řidičák, jo, no. To bylo u nás, no, zachránil. A tak to by tě napadlo taky, jako to, co máš pro mě udělat, ty vole. Ale tohle to, jako, fakt, no, moje to se jukněte na YouTube, to je to video, ty jo, a jako, a ten týpek to tam dotočí, všechno vyřešeno, opět v klidu týpek to tam točí, vole, a oni tam držou autobusem o svodidla, ty vole. O čem mi řeš, jak se ten bus vyjebal? No, bus se nevyjebal v Chorvatsku úplně, ale jinak jako je, jo, o tom buse z toho Bulharska, no. Jo, jo, jo. Tak, ale kam mám to dát, já půjdu. Budeš fílo. Můžete ho, to vťáček. Já taky pomožu. Čau dolo. Čau dolo. Do prdelky. Fílo, nech to někde, prostě zaparkovaný hlavně. Nech to na BGAčku asi nejvíc někde. Jo. To nech, na tom place tam. Já myslím, aby se připojil sovťák, tak si tam hraje vole 22. Mečour jeden. Je, kam to jedu? Čum na cestu, na pole teda. No uvidíme, co s tím vytvoříme, no s tou 22. Hele, podívej, už jsme 3, co budou dělat přímo mapu. Takže super. A zbytek kluku zapojíme. Jogurt, Istanbulu do Skopje. Jel ten autobus. Aha, tak to je pěkný. Jo, no, v Turecku, no. V Turecku. Co umí jogurt? Se vraceli, že jo? Ten taky zemřelo 45 lidí. Jestli se do toho zapojí znovu a taky dělal. Nahoru přežilo 7 pasažérů. Tak a teď to dořešíme. Cože umí jogurt? To jenom tak. Jsem dělal, ty se kávám. No, no tak to stačí. Taky umí vytřídečku dělat, takže jako. No je to dobrý. Ale už já budu šoupe od nuly, já si jí zepamatuju vůbec, ani hovno. Hej, když jsem to říkal taky, já už taky nic nevím. A musím se všechno učit znovu. To oživí, to všechno oživí, že jo, prostě. Přesně tak. To všechno musíte dát. Každá troška dobrá. Vole, hlavně, se prostě, nevidím. Přepošlím si mapu a další pokračuje, že jo, tak jako. Přesně. Většina obětí jsou členové jedné rodiny. Cože? Podle Makedonců tvoří většina obětí členové jedné ty rodiny. Bráso. Ne všichni oběti jsou ale Makedonci. Na palubně byl jeden cestující ze Srbska a jeden z Belgie. Některá těla byla spálená k nepoznání. No tak jako. Tak oni totiž v tom autobusu všichni spali. Aha. To asi bylo nejjednodušší, co mohli udělat. Vraceli se z výletu z Istanbulu. No to jsem slyšel, že od někde se právě vraceli, že... To je hned, prostě úplně... Vyšetřuje se to nejpravděpodobnější, je podle nich buď lidská chyba, nebo technická závada. A tak oni to svedou na lidskou chybu. Protože je to na řidiče stejně mrtvej, že jo? No, řidiče stejně mrtvej, takže to je to úplně jedno. To bude stoprocentně, protože víš co... Usnul, 100% usnul. A já jdu. Jo, zítra slubě vím. Ní se čau. Ahoj, Filo.
Čau. Čau, Čau, Filipe. čau, Filipe, Čau, ahoj. čau. No, takže tak, jako. Jo, jo. Já tady zaparkuji do řady, když ty pak budem stejně vracet na to dělky nějak. Já ještě, když jsem se seznámil s mou drahou polovičkou, jak jsem jezdil na babetě, já jsem byl vlastně 6 km odsud, Štěmrka. A jedu tak v noci z dom, a teď jedu a říkám, na cestě něco leželo. Říkám, co to tam leží, tam je sestřelený prase, ne? A říkám, už jsem se chystal, že to řeknu doma otcovi. A teďka jedu, přijedu blíž a to člověk. Člověk. Říkám, tak jsem zastavil. Tam vyzkoušel jsem, jestli žije, a on žil, ale ožralý, jak to má úplně na ultimatum, ne? Tak jsem, říkám, snažil jsem se ho zvednout, nešlo. Tak jsem ho aspoň otáhl do rigolu, protože v té době jsem ještě neměl mobil. Tak jsem přijel dom a otec měl služeb, mi říkám, zavolej policajty, že tam mají ožralýho človíčka, ať prostě nikdo nejede a nesejmuje ho. A vlastně, jak já jsem vlastně toho typka zatáhl do toho, do té příkopy, ještě jsem se pojal, jestli dýchá, všechno dýchal, ale ten prostě úplně totál šáde, jakože z něho to táhlo jak z lihovaru. Tak jsem ho zatáhl a jak jsem ho zatáhl a odjížděl jsem, tak asi za 3 minuty, co jsem odjel, jsem viděl jenom světla, jak tam projeli. Říkám, tak pán táta už mohl být jakože rádoby mrtvé, že jo? To jo, no. Tak jsem přijel domů, řekl jsem to otcovi, ten už sice spál, když byl, tak byl jakože naštvaný, říkám, tak jsme zavolili policajty a když jsem pro něho přijeli, že? Říkám, to byl masakr teda, jako. Říkám, co to je? No, takže jako takových. Já nemám rád opilý lidi prostě, když jsou já moc. Já taky ne. Ale jako říkám, na druhou stranu, někdo má dobrou opicu, jak já jo. Říkám. Někdo fakt je veselý. To byl můj strejček, dá se říct, že strejček, nebo prostě tak. A on když se opil, on prostě vykládal vtipy, to byl vtip za vtipem, ne. To se schlámal furt. A vykládal historky z práce a tak dále, no. A jak zase někteří mají, jakože fakt někteří, co mám já jako známý a tak, když se ožrali, tak ty se chtěli furt být, no. No, to je to, že spousta lidí jsou agresivní. Tam už to bylo hnusný, no, tam už se člověk zachraňoval a gor můj bývalý spolužák, ten když se pimpnul, on byl malej, on měl asi 165 nebo, no, 165 cm. Takový hubené postavy, když se pimpnul, tak vždycky vybuřoval, říkám, nevybuřuj, nebo tě v tom necháme samotně v jednom. Tak jednou vybuřoval a říkám, víte co kluci, asi my to jsme byli na škole, tak se nás asi 5 lidí a on zůstal tam sám. Říkám, tak co, tak ho tam necháme, ne? Na chvilku došli, borci si ho tam popřehazovali, říkám, no nic kluci, už byste ho mohli nechat, ne? Jo jo, už dostal lekci, jo jo, tak jsme šli. Protože oni věděli přesně, proč my jako odstoupáme, že prostě můžou, že jo? Ať prostě dostane lekci. A stejně to nepomohlo. Stejně zase jsme šli do hospody, zase vybuřoval. Ale a tenhle člověk prostě chce, abych mu vyložil. No. Viděli jste, co by prove? Já chci vyložit, když jsou plné, ne když mám půlku. Tak je úplně ignor? Tak mám půlku, tak teď se pojď vyložit, teď jsem na rovině. Ne, teď chci já. Mám tak si nastar. Jo, ale jo, jako tady s tím je to prostě hustý, že to lidi prostě šílejí po chlastu. A taky, jo jo, a taky mám, jakože od základní vojenské služby mám, do té doby jsem strašně podceňoval lidi. A od té doby nepodceňuji, protože jsem tam měl spolu zabijáka, on byl jakože starší, on byl na stupák leden, já jsem byl duben, já to říkám červené, tak nějak. A on byl malinký. A on boxoval. Když si ještě než došel, tak boxoval. Jo, než šel za záhubu, tak závodně boxoval, říkám dobrý. Tak jsme šli do Olomouce do Bristolu, do hospody. A on teď je zase taky nějaký typ, jak ožralý, takový vysoký, jako celkem udělaný. Do něho začal bouchat. Jako začal do něho fakt jakože totálně hnusně, ale jet. A já jsem najednou viděl 150, nebo nevím kolik měl, tak do 160 cm, 160 cm chlapa vyskočit. Pustit 2 rány na bradu. A skoro 190 cm a 110 kg chlap šel na zem.
kluči, ten syn mají si sedl a dopil pivo. Ten se normálně vyvrátil, to bylo bum bum a my jsme nestihli nic udělat. To fakt jako my jsme fakt nic nestihli udělat. A on říkal a potom říkal, no neměl mě srát. A to bylo všechno. To je správně. To bylo hup, bum bum a bude si lidem říkal, kam no jenom. Je říkal, no. Ten prostě neměl mě srát, no. Už to nebylo moc a on fakt jako vyskočil, bum a byl klid. A od té doby říkám, nepodceňuj malé lidi, nepodceňuj všechny lidi, protože nikdy nevíš, co v nich je. No jasně. Točím. Dobrý. No musíš. No ať nemusíš tam jezdit. Máme konec, dobrý. Co máme teďka? Kam jdeme? Sbírej. Máme všechny? Jo. Až na tu první, tam je ten vývoz. Jo, tak tu vyvezem, to není problém. To tam skáče. Tak, odvezem ten nečlen pěkně. Tak chlapci. 200 tisíc. Já ukončím stream. Ne jo. No shledanou, pane. Tak já to dám. Jsi mohl dát hosta. S vámi nějaký komu. Jestli jo, to zapíná. Tak on no, zapíná hosta. To jenom přehodí, tam prostě pošle lidi někam. A já nevím, to by Sovťák. Sovťáku, už se dávají hosty. Hele, stačí napsat do chatu. Lomítko, host, mezera a jméno kanálu. A dáš enter a jakmile ukončíš stream, tak se to přehodí k němu. Jo. Jo, takhle samo, jo, až opravdu ukončíš. Jo, až ukončíš a jakmile dáš exit, tak ono, já nevím, během chvilku se to přeskočí a jemu to ukáže host. Můžu během třeba, když začnu stream nebo jako v polovině streamu, nebo jak to tam je? To tomu, to, týmu jako, ty dáš jakoby tomu streamu příkaz. Jo, a on ho bude držet ten příkaz, dokavať ho nezměníš, anebo ho nevypneš. Jo. Jo? Takže ono stačí lomítko host, mezera a jméno kanálu, tak třeba já nevím, lomítko host, mezera Brooklyn a odentruješ a necháš ho bejt. Jakmile ukončíš, tak ono se to přehodí vedle k tomu člověku, kterému dáš hosta. Jo, dal to mě. Já to ukončuju a... A dal to na mě.